Zdravím vás, moji milí diváci. Já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Tak určitě vám vrtá hlavou, co to dneska bude za video. No ale já vám to dneska asi neřeknu. A nebo vám to řeknu. Pokusíme se udělat největší panakotu v České republice a možná i na světě. Tak sledujte. Takhle velikou panakotu jsem v životě nedělal, takže vůbec nevím, jestli se to povede. Jdeme na to. Tak všechny krámy mám naložený. Teďka jedeme nakoupit suroviny, které na to budeme potřebovat. Tak jsme na místě a tady se to bude všechno odehrávat. Seš ty kreténe. Tak máme konečně všechno připravený. Máme tady hrnec, ve kterým se bude všechno vařit. Veškerý ingredience všechno máme připravený. Tenhle člověk nám bude pomáhat s panakotou. Jen tak mimochodem, takhle velikou panakotu jsem v životě nedělal, takže nevím, jestli se nám to vůbec povede. Hlavně se to nesmí spálit. Musíme to pořádně promíchat. Tak a teďka to musí stuhnout. To prdele. No, už jsem si to vymáchal. Teďka to musí pořádně stuhnout. Tak blížíme se do finále, za chvíli budeme porcovat.
zvědavej, co z toho vypadne. Si parakotu změříme a má neuvěřitelných 43 cm. Opravdu je to neskutečný. 43 cm a výška parakoty je 10 cm. Její váha je okolo 11 kg. Wow, pecka. Parakota nám krásně drží tvar. Jsem přesvědčený, že nikdo na světě, ani v České republice, takhle velikou parakotu neudělal. A jestli jo, tak chci vidět důkaz. Myslím, že rekord jsme rozhodně zlomili. A největší panakota se rozhodně povedla. To teda. Myslím, že je všem jasné, které lžíci budeme na panakotu potřebovat. A ještě výborná. Dneska už se nic rozjíždět nebude. On mu všechno bere. Je to rozjedu tak na záchodě, no ale... Pokud se vám dnešní video líbilo, tak dolů můžete hodit nějaký ten koment. Jinak vám děkuju za vaše lajky a odběry a mějte se moc fajn.